Čauky, jsem právě v nějakém městě Polička a je tu úzká ulice. Dokonce je tu nějaká veřejná zahrada nebo co? Nechápu. Co každý může asi co chce pěstovat. Také ulice to mají. Musím jako víc, musím říct, že i tu prolínku poměrně dlouhou a tu výstavu, že jako ty kluci kluci jako že všechno zavřené v 6 hodin. Také zvláštní ulice staré tu jsou. Uklízejte ho vínka od psa. To je takové zvlášť. Furt jsem ve městě Polička u Svojanova. Jo, tam jsou nějaké hradby. Ještě.